Tak a, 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 ale a, má nějaký nový video, chce to je vidět. After je nejtrapnější film. Bože můj. Co to je after? Jako, jako after co? <gl> co to je za film zase? Je to někdo, prosím vás, řekněte, jestli to je safe, ty vole. Já jsem na to viděl, byl s přítelkyní. Jo, takže to musí být hrozně špatný. Tak se na to podívat. Počkej, jako s ex, tenky náhodou 14, vole. Ty jsi už jakoby stihnul mít, ex. no tak dobrá práce, ty vole. Jdem. After je nejtrapnější film. OK, chcete to už tři roky? Máte to mít. Ale nejdřív rychlej příběh. Na základce jsem byl absolutní blázen do jedné spolužačky. A říkat třeba Berta. Díky mém balícím Bertha. skills a trochu chloroformu se mnou nakonec Berta šla do kina. Zatáhla mě právě na after a byl to úžas. Berta jsou takové ty holky, které jsou takhle. A vždycky je má těma hrozná prdel, ty vole. To se dokáže takový takového člověk představit, no. To je prostě... Jak je takový chlapský ekvivalent tohle toho jména? Radovan. No, tak to je to samý. Radovan a Berta, ty vole. to je prostě cný, super. No. Skvělej, dokonalej zážit. Všechno to byla lež. Víte, jak poznáte, že jste na špatném filmu, než vůbec stihne začít? Jo, přesně tak. Po jednom rychlém vyhledávání je a vymytí očí bělidlem jsem zjistil, že je film natočený podle příběhu z Vodpedu, který byl původně fanfikcí na... Uh... Harryho style se zvanda. To není možný, ne? To se fakt takovýhle film je schopný dostat do kin, které je podle fanfikce. To máme jako čekat v dalších letech prostě Radovan X Agraelus, ty vole film. Jesus fucking Christ, ty vole. To je normálně děsivý tohleto. Dělá se fyzicky špatně. <laughs> to je v pořádku, ty vole. A neznáš 50 stínu šedí? Ne, já jsem vždycky, já, já, jsem ten film vždycky takhle o, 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 a Mysnul jsem to prostě. Direction. Jako Direction. Jo, to je on. I feel like it would be weird for me to be like, Hey Harry, you to meet me? I wrote seven books about you. Well, Harry si tě zablokoval na všech sociálních sítích, takže myslím, že tě taky docela cení. A? Film začíná epickým monologem o životě. životě. Ne, to kafe je pořád hnusný. Ach jo, ty vole každého z nás nastanou okamžiky, které nás nějak určují. Pro mě to je, když jednou přišel domů Opelej z Před ním byl můj život tak Co se lek, ty vole. A jasně daný. Jo, to docela sedí. Polibek. Perfektní překlad. 10 Deset z 10, miluju to. Film sleduje příběh 18-leté Tesy, slušné a poctivé studentky, která nesnáší párty, nikdy neměla styk a overall je podobně zajímavá Jsi jako přívalový leták z Teska. No, a <laughs> je tak neschopná, že neumí ani chodit. Já, Promiň, až až po potom... tobě. Ne ne, no. ne, ne, ne. Opravdu to já... Příběh začíná jejím přistěhováním na internát, kde jí přiřadí ten nejvhodnější pokoj. Nejdřív mě zaskočilo, že mi dají na pokoji prvačku. Ale klid, má to i plusy, budu tvá průvodkyně. Co to je za dubbing? To je 2.12? Jakože, já mám celkem jako rád český dubbing, ale what the fuck is this? Jako tohle fakt extrém. A tohle je příběh o tom, jak jsem začala vařit párno. Všechno se pro ale změní ve chvíli, kdy se pozná s Hardinem. Můžeš jít, prosím tě, na chod. Ženský můžete se prosím má začít oblíkat jako fakt doslova, ka každou vteřinu se bojím, že mi zabanují kanál, ty vole, jako fakt holky. P to, to je normálně pain tohle, to je normálně pain. Je to vážně safe to video, jako, fakt, fakt, fakt jako by tečko, fakt jako tečko, fakt jako tečko už jako nevím, jo. Po <laughs> chci se oblíknout. Moc si fandíš, nedívám se. A ne. Tím nejvíc creepy klukem na celém světě. Co to děláš? <sluz> Myslím, že mi něco dlužíš. Ahoj. Já to chodím na há, jsem prosím tě, Chris, nech toho. Doslova, doslova, jako já chápu, že se nechceš platit suby, ale jako fakt Chris, jako chill prostě, jo. Jako, já to chápu, ale no dobrý, jdeme dál. To je jedno, jako. Budeme se výdat. Nikdy už nic neskrývej. Ne přede mnou. Což už je u z těch romantických filmů pro teenagery docela klasika. Jak se sem dostal? Oknem. Tessa k němu ale začne pomalu něco cítit, protože prohlídne skrz jeho chladnou stránku, pod kterou se skrývá zraněná duše a, no to kecam. no prostě je hot a umí číst. Dobrá knížka. Naše duše těžko říct, co v nich je, ale jsou z jednoho kusu. On umí i písmenko Z, tak daleko jsem se nikdy nedostala to teda musel se přiznat, že jsem zbalil spoustu holek na random citáty z knih. A velmi jako říkám, že to funguje. Ale mám obavu, že by to fungovalo celkem i dneska, tohle jako jo. Tesu jednoho dne pozve její spolubydlící sebou na párty. Jo, protože Tesa je na první pohled přesně ta typka, se kterou chceš lupnout tři flašky a jumpnout do mošpitu. Definitivně. Tesa teda dorazí na tu Kápu. nejvíc basic americkou párty ze středoškolských filmů a překvapivě... Já moc nepiju. Já jsem teďka paradoxně měl tyhle zapnuté nějaký YouTube on, uh, ne on repeat, ale on random. A zjistil jsem, že skoro snad každej každý americký film, který je o středoškolácích, tak má v sobě tyhle ty americké párty, které jsou absolutně fucking nerealistický prostě. Já teda nevím, jestli tohoto celé jako bývá úplně běžná věc v Americe, ale doslova nevybavuju si někdy, že by takovýhle párty se děli kdekoliv fucking jinde a děli jako nějak, čas, jako nějak často. Prostě doslova, kdybych to jako by porovnal, tak třeba v Praze, Ekvivalent z teenagerský party, párty je to, že se jde do retra. Jo, a to je tak jako jediný co mi napadá. A to mi přijde, že je docela realistický, protože... Tam se prostě potká spoustu jako lidí podobného jako stylu, jo. Ale... nevím, no. Ona wow, tesa Kdo by to jen čekal? Oh, oh. oh, oh. Okej, okay, dobře, tak... Zdání může klamat? Tahle parta emařských puberťáků, mezi který se Tesa dostane, se rozhodnou zahrát vadí nevadí. Protože jsou nubové, pokud se šeril, tak víš, že oh. nikdy sem je nejlepší hra na chlastačky. A tak absolutně nečekaně dostane... Proč mají ten juice před sebou? Jakože... Jako... Co, co to zase je za video tohleto? Kde je nejlepší hra na chlastačky. A tak absolutně nečekaně dostanete sa úkol dát pusu Hardinovi. Chtěla bys to udělat? Brachu, můžeš přestat být creepy aspoň při hře? Tahle hra mě nebaví. Jajaj, první kopačky Hardina Scotta. <laughs> Tenhle záběr si zapamatujte. Bude ještě důležitý později. Tese mezi tím zavolá její přítel. Zmínil jsem, že má přítele? Ne? Tak má přítela, který po telefonu zdisuje, že se baví i s jinýma lidma. Odjedeš si na koleji a okamžitě začneš pít, to to je skvělý teso. Noahu, nebuď takovej. Noahu? Ne, ne, Noahu no, už ne, prosím, pro, proč každý Noah musí být manipulativní zmr... A jo, myslím i tebe a tu tvoji lodičku. Tessa teda uteče z party pryč a Hardin si jde sednout na střechu a tam trucovat. Protože je to asi hrozně deep, I, já nevím. Další den sedí Tessa na hodině, když v tu trhne Hardin drsnácky do třídy a ukáže, že mále úplně stejně divný srdky i ve škole. Láska je prostě obchod. Dár si se choval neslušně a pohrdavě. Měl štěstí, že s ním byla tak zásadová žena jako Eliza. Jako láska je prostě obchod, tak možná funguje only fans holek prostě. Jakože doslova ty si zaplatíš sup a jakoby na zpátek máš nějaký kontakt, jako ano, ale takhle to jako v reálu nefunguje teda, teda jako biče, teda občas to tak nefunguje prostě, ale je to takový zvláštní tohle no, jako what the fuck is this, prostě to je zase o ruku dali. kvůli tomu, že se mu vrhla k nohám. To myslíš vážně? Imagine, že jste v tuhle tu chvíli ta učitelka. Jestli mi někdo nedá kafe, tak se tu kur zastřelím. Po hodině přijde Hardin za Tesou s tím, že by jí chtěl něco ukázat. Chci ti něco ukázat. <laughs> Ukaž. Kámo, trochu. Viděl jsem v síti a moc dobře vím, kam tohle to pokračuje. A pojď, já si ukážu. Tessa je ale naivnější než děcka, co věří TV Twix a nechá se odvízt Hardinem, který ani nečumí na cestu. Řekni mu něco, N ne, on, on, se furt neotočil, všichni tu chcí... <tipravení> Hardin tedy zavede skrz les k opuštěnýmu jezí. Vypadá jako gameplay forzy tohle. Vítej na mém oblíbeném místě. Jasně, je to mocinky rostomilý, protože je hot a umí číst. Ale když jáber tě ukázal opuštěný místo uprostřed hlubokého lesa, odkud tě nikdo neuslyší křičet, tak jsem najednou divnej. Koho na světě nejvíc miluješ? Sam sebe. Huh, koho mi to připomíná? Koho považuješ za nejlepšího českého youtubera? Je, tuhle otázku už jsem slyšel v tvých rozhovorech. <sík> Asi mě. <sík> když spolu plavou a trošku si zalaškujou, Kámo, co to je za zarande, ty vole. Jakože... No, asi to je, asi to je docela unikátní, no. Já nevím, ty vole. Fakt, už to je takový... taký k zamyšlení tohle, no. Zastradej Cartman, ano. To je takový zvláštní, jo, prostě. Tak dojde na řadu i osudová věta. Myslela jsem, že se chceš... Jen kamarádit. Asi se. A proto jste spolu, ty vole, oblečený. V jezeře, vole. No, no dobrý, to je jedno. Nebudeme jen kamarádit. Brácho, znáte se doslova dva dny. Dva poslaný dny. Pokud no. nejseš hmyz, tak dva dny jsou nejkratší možná doba. Nakonec teda dojde k polipku. <těk> Což je scéna, u který všechny holky v řadě před náma v kině zašly kur... zříska. A úplně... Kámo, normálně fakt, jako by ten edit tak dobrý, že normálně... Kikery má na toto to fakt talent, jo. je stejně i u téhle scény. Tebe se ještě nikdo nedotýkal. Ne, nikdo v mojí rodině nemá končetiny. <laughs> Hardin se proto na. Nakla... Nemá náhodu třeba přítele ta holka, toho Nová Havola, který je... no dobrý, to je jedno. jste sou nic nemít a pozvejí radši na večeři, kde se líp poznávají. Raději nevěř všemu, co řeknu. <laughs> to není romantický, přestaň se to cheftat, nekdo. utíkej! Cože? Byla to zábava, ale já neradím. Sakra, kdo mohl čekat, že se jí nebudou líbit falešní naděje a že jí řeknu, že je píč, Další den za Tesou nečekaně přijede na návštěvu její přítel. S ním jde i večer na oslavu k ohni, což se ale úplně nelíbí Hardinovi. A tak mu rupne, zmátí svého spolužáka, pak zmátí svého fotra a jde si hrát na Deep 13 k bazénu. Což není vůbec Red Flag. To je zaspaný červený billboard. Neměla bys být se svým skvělým přítelem, Terezo? Jo, měla. Máš 16 let milujícího přítele. Tohle týpka znáš tři dny, tak nedělej žádný píč. Ah, pro, proč se vůbec snažím? Ale týpek se kvůli tobě dvakrát za den popral, spektruj, takže jasný, já bych hmm. mu dal taky. Vždyť jsi zachránil, pane? Dí. A pak si o něj nepřipravil, co? Tesy přítel Ahoj. se o Hardinovi ale dozví. A tak přichází silný rozchod, který Tesu zasáhne na celý jedno odpoledne. Nenávidím se za to, co jsem provedla. Je můj nejlepší kámoš. Ale ty... Jsi mnohem víc. Znáte škámo. se tři dny. 16 let přátelství je super, ale tenhle divný týpek v černém umí číst. Takže teď následuje sestřich romantických momentů, kde se spolu vkrádají do zamknutých budov, utíkají za školu čier, čier. a další typicky zamlované věci, jako kradení auta, tak znáte to. Jenže jednou je přitom z tom chytné, te máma a ta dá se fatalitu. Prostě se hned rozejdete a ty se budeš věnovat výhradně škole. Ne. Nemůžu tomu uvěřit. Hmm? Čemu uvěřit? Tak vám jakoby fakt přijde, že tyhle ty filmy jsou prostě dělaný tak, že každý ten charakter, co je v něm, tak je úplná pí, anebo úplný. Já jako fakt teďko nechci zase znít jako hrozný boomer, jo. Ale já si prostě fakt pamatuju, když pro lidi v mém věku tenkrát, což bylo 15, 16, 18, tak vycházely prcičky alias American Pie. A v prcičkách byly naprosto úžasný charaktery. Tam byl Stifler, potom tam byl ten týpek, který byl takový ten centerpiece, písně, vypadlo jméno toho týpka, byl tam otec toho frajera, ten byl úžasný, že jo? A pak tam každý měl jako nějakou, řekněme, malou, mal, malou roli a i takový ty úplně, úplně neodpadní, ale takový ty sekundární charaktery, jako byla Stiflerova máma tak do dneška ty vole byly úplně, to jsou úplní ikony, jo. Otec Jima, no jasně, Jim a jeho táta prostě, že jo, přesně tak. A do toho mi prostě přijde, že i když ty charaktery byly, já nevím, nedokonalý, tak byly vlastně lepší, než charaktery v nějakých takových debilních filmech, protože oni byly relatable, že jo. To prostě bylo fakt super, ty vole. A dokonce teda mám pocit, že to je snad jedna jak jiná série, která neměla úplně tragický pokračování že ty první tři filmy nebyly špatný, prostě jako v tom, no. To je ty vole fucking jako děs, jo. Věřit. Že jsi moje. Nezasloužím si tě. Wow, to je první pravdivá věc, co z ve filmu řekl. Všechno jde skvěle, dokud si ale jednoho dne te se nevšimne podezdravých sms SMSek. Na... To má na své vážně tričko Pink Floydů, jako fakt seriózně? Nebo to vidím špatně, ty vole, ještě jednou. Jde skvěle, dokud si ale jednoho... Vážně, Ježíše Maria. Ne, te se nevšimne podezřelých SMSek na Hardinově mobilu. Takže ty nevíš, o čem to mluví? Nevím, opravdu ne. Co jsi mi měl říct? Vůbec nic. Všechno Ježíš. se začne kazit, až TESA zjistí, že žila celou dobu ve loži. i první kopačky na Skota. <laughs> Myslíte si, že to nedokážu? Hra pokračuje. Dokážu, že se do mě zamiluje. A pak to prostě ukončím. Ha, kdo by to jen čekal, že ten divný manipulativní týpek je divný a manipulativní? Tessa se teda rozejde v dešti s Hardinem, udobří se se svojí mámou a potom i s ex -přítelem. Potom, co ale jednou odvzdá no. odevzdá seminárku, tak za ní po hodině přijde učitelka se vzkazem od Hardina. To mi odevzdal Hardin. Myslím, že je to spíše určeno... je tam pořád Hardin v tom filmu, ano. Pavel je dokonce ve filmu, to Pro vás, než pro mě. Omlouvám se, odpust mi prosím. Jednou se mě ptala, koho na světě nejvíc miluju. Už vím, že tebe. To je sice moc hezký, ale ty jsi toho to předal přes svoji učitelku. I mé jak si tohle jsi to prostě četla. Ta typka si s tebou zažívá v tomhle filmu největší peklo, kámo. Pak už začnou titulky, aby konečně můžete odejít z kina, se jít ukřižovat. Tak <tějí> kámo, tak to bych normálně fakt ražit, že těm tam v tom kine fakt pustil nějaký ty vole brutální porno, jakože to možná bude víc výukový než tohle, to je strašný, to je třeba úplně f***ing strašný jeho jako film teda. No takhle takhle odspadí film. Kliše je vedle kliše. I takhle by se after polybag dal popsat. A nebo jako mm. úplná srdka, to je taky možné. Ale to třeba Chandler, podle mě Twilight je, Twilight je daleko lepší jako film. Ne, nerad to říkám, ale Twilight jako takový, tak je prostě hrozná sladárna. Jako absolutně, až jako bych řekl skoro jako hloupá sladárna takový ten klasický milostný trojuhelník. Ale třeba jedna z věcí, kterou do dneška uh, já u Twilightu bráním, tak je naprosto famózní hudba. To se jim tak strašně povedlo. Tam byly ty paramorní, že jo, potom tam do toho byly zapojení a zapojení další, já se musím třeba že tam, to tam všechno byl. Jakože fakt ten podklad byl třeba skvělý, jo. Muse tam byli, ano, Muse. Ty myslím, že byl ten hlavní song. Ale jako je samozřejmě pravda, že hudba nedělá film, jo. Teda je nemá ani ne no. Mimochodem, více jak půlka limitovaných <těk> mykin už je pryč. Pokud si teda ještě neobjednal, tak nabíhej do popisku. Jakmile se kusy do prodej, už nikdy nebude možnost si ji znova koupit. Tak si pospěš a uvidíme se zase příští pátek s dalším videem. Z dvojky mám koupení CD a ta hudba tam byla. Kámo normálně. Twilight má nejlepší baseball set v historii filmu, jo. Počkat, Kerry má video na babovřesky? A to jsem to vážně neviděl? Ok, tak to jsem já nějak asi úplně vysnul teda. Když to je starý? To je z března. A já se opět zeptám, jestli to je safe. Zrovna u toho se jsem tam moc jistý, ty jo. babovřesky. Babovřesky jsou umění. To jsem teda vážně teda vid, jestli to fakt je pravda. Všichni jsme se už setkali s typickými otázkami jako Co posloucháš? Jakou máš rád barvu? Co děláš v mém pokoji? Ale hlavně, jaký nejlepší film si kdy viděl? Každý odpoví jinak. Někdo odpoví Kmotra, někdo Foresta Gampa. Americká krása. Strašně jednoduchý. Strašně A někdo, ať už si z něho přestanou dělat prd, že nevidí. Pro mě to jsou babovřesky. Žádný jiný film okay. totiž není tolik jako můj život trapnej, zbytečnej a už moc dlouhej. Jde o skutečný klenot od vizionáře Zdeňka Trošky. Někteří mu říkají Génius, druhý příchod Ježíše. Většina mu ale neřekne jinak než... Jenom díky němu mohli vzniknout takový... Ale je to hodně starý video, je to hodně starý video. Je to hodně starý video, poznáte to podle tohohle. Toto ještě, to to, to ještě bylo podle relevantní, jako by dneska S už. Čím ale... jako kamenák. Kamenák 2, kamenák 3, kamenák 4 a nebo majsterčtik, kameňák 5. Možná si teď říkáte, ty tyvo... je vánoční kamenák, vážně? Čtyři anebo majstrčk, kamenák 5. What the fuck? Tak to už jako přestává být tak. Možná si k... říkáte. Ty vole, dal bych si herák. A nebo něco trošku relevantnějšího. Inspiroval i něco jiného než filmy s debatníma vtipama? Ano. Inspiroval a. i seriál. A, a navíc jsou vtipný jak troška. Kámo, je vidět, že to je opravdu hodně starý Tyma Vtipama? Ano. Je to, je to hodně starý video, ty vole. Inspiroval i seriál. A navíc jsou vtipný jak troška, takže ani trošku. Při natáčení babovřesek bylo zakázáno kouření, ale když už někdo musel, tak jen trošku. <sík> A dokonce je zde do můj kolega. Ano, má svůj vlastní YouTube kanál s úžasnými videi, jako babovřesky, scény, co jste v kině neviděli. Který má a. jenom 11 minut a ne. Já sto... to jsou babovřesky outtakes, prostě. To je normálně neuvěřitelný. To je, jakoby, to je jako fakt neuvěřitelný. 33. Taky tak milujete, když vás vyruší reklama? Já o co to prdele je za remix tohle, ještě jednou. zareaguju na celý trošku v YouTube kanál, dobře, zvážím to. Taky tak milujete, když vás vyruší reklama? Jste taky člověk? Tak byste měli zkusit bombu. Jediný energy drink ve na kterém tady osobně přežívám posledních pár dní. A jenom na tohle z toho video padlo fakt hodně. Mí nejoblíbenější příchutě jsou blue, kokonat a mochito. A můžu je fakt jedině doporučit. No. Při objednávce navíc zadejte kód Kerry. Překlad barvivo, barvivo a barvivo. Pro 10% slevu na celý nákup. A teď už se jdeme podívat na troškovou letní si komedii, bonga, no, si která vyšla v zimě. Troška zde zvánu skvěle vystihnout atmosféru malé vesničky. Jako vidlákovi mi k dokonalosti chybí jenom špatná Wi-Fi, plantáže a aby občas proběhl kolem mamut. Film sleduje příběh malebné jihočeské vesničky, do které přijíždí nový farář. Teda je o tom tak... Teďka se teda zeptám, bavovřesky existují nebo neexistují? Neexistují, ne? Já se teď teďko velice dobře vybavuju, že ve slunce se no, tak ta... A tak ta vesnice, ve které se to odehrává, tak ta normálně existuje, že jo? A rád už vypadlo jméno té vesnice to prdele, ty jo. Hoštice, jo, hoštice, děkuji. Tři minuty. Další dvě hodiny jsou už jenom úžasně napsané vtipy, které poukazují na skutečné společenské problémy. Jako třeba, že muži mají koule. Na koule? Já myslela koule. koule. Ježiš, vy jste vtipný, teda to. Myslím, že troška dělá scénáře nějak takhle. Tam to je ono. Nějak takhle se tvoří i český YouTube skeče. Troška je ale na tak vysokém levelu. Počkat, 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 to mě zajímá. To mě zajímá. Nějak takhle se tvoří i český YouTube skeče. Anna Luster jo, je dobrý. Lustr, ale je krásný, je krásný. Vzali se jako vzoroméno žabovřesky, ze kterým to pochází. Od nás je to třeba dva kilometry. Jo. Troška je ale na tak vysokém levelu, že si už ani nepamatuje, jak mluví normální smrtelníci. Čau, to tělo! Nazdar. Co to dá, už zase virtuálně se chvíte? Milí tatíčku, to všechno najdeš na internetu. A jestli chceš, tak ti napíšu odkazy. Nevím jak vy, ale moje snídaně vypadají dost jinak. Sežer ten koláč, sežer ho! Já už nemůžu, mami, prosím! <těk> Líbí se ti to, ty omyle? Zapně, zapně mě! ti ten koláč, to Nebo třeba tak normálně lidi fakt mluví. co já vím, vypadám, že se se mnou někdo baví. Možná, za mých mladých let dětské jenom brali piko a posílali na pifo. Nejvíc nerealisticky a... vyobrazený je ale pan Farář, který se dotýká. je stará do dobrá doba, ty vole, kdy co dělali 15 letý je to, že to se ty vole hulilo, klastalo a chodilo ven, ty vole, protože nebylo nic jiného. Ale to je jako by věc už druhá, ty jo. Ale... Těla víc starých paní, než malých kindrů. Jak se jmenujete dál? Asi se vám to nebude líbit? Jmenuju se Jarda, je mi čtyřicet a jsem youtuber. To je rána. Mimochodem, pan Farář se jmenuje Šoptal. Chápete, jakože to nevhodný slovo? Smějete se? Měli byste, protože to je vtipný. Víte, jak vím, že to je vtipný? Protože ten film o tom udělal asi 90 vtipů. Ovšem, nejen troška je na úplně jiném levlu. Střiháč je moc zaneprázdněný. Děláním <laughs> Ovšem, nejen troška je na úplně jiném levlu. Střiháč je moc zaneprázněnej Ježíš, kámo, to pochopí podle mě fakt jenom lidi, asi v okolo mýho věku a to mi teda úplně rozsekalo, ty vole. Doslova, haha. Jody Depp, a tak jako sam, to je Edward, že jo, prostě, ale teda wtf, Doslova mi to rozstřihalo, čete, ano. Přesně tak, A já jsem kámo, já jsem chtěl říct, pokud jsem na to. To jsme, to, jsme teďko řešili. Čo ustala? No to je jedno. Neprázdněnej děláním hollywoodských efektů. <tějí> Na to, aby vystřihl nepovedený scény a kameraman, ten co na to prostě vyskl. Nahrázal tu ztrátu na policii? Těch hlaviček? Ne, to není potřeba. Holky se mi po nich kouknou. Co se na Už se táhle brka? To vypadá jako záběr z mistra robota. Kdyby ne... Kámo, to je by to je seriózní záběr. To i Jacob by to natočil líp, ty vole. Vtf, oni prostě nechali, jakoby, oni mají nechali prostě běžet kameru jako někam úplně takhle do hajzlu, jo. To se má není možný, ty jo nebyly umělecký. A stály úplně za Asi bych se přece jenom měl pokusit popsat, jak vlastně film probíhá. Nejdřív dojde k nedorozumění a tak se lidi zmátějí. Pak dojde k nedorozumění a tak se lidi zmlátěj. A nakonec dojde k nedorozumění a lidi si to v vyříkají. A předtím se zmlátěj. Během toho se můžeme dívat na úžasný výkony od našich hvězd, jako je Lucka Vondráčková. která se jenom přišla pro půl milionový šek. Hej, nemám mi to zazdí, já bych to udělal taky. Kupte si můj merch, prosím, miluju vás. Muah. A nebo ta druhá lůzka. Za, za cesta bych tam šel taky, ty vole. Jakoby to už jsou takový keště, že už to začíná být zajímavý normálně. Ty krávo. Ta barevná, která tam je tak pět minut, jenom aby ji mohli dát na plagát. Abych trošku yes, tak je ve filmu jeden vtip, u kterého jsem se pohusmál. Šefa napadlo, jestli bych tady v Čechách Stop! Stop! Proboha, kdo to tam dal? Který krv? Hey, Já ti dám klid! Na místa! Klid! Jedem! Kamerka! Akce! Žil jsem nějakou dobu v Anglii. Možná to bylo tím, že už jsem doufal, že to fakt... to bylo přímo z filmu? Ty vole. Tak jestli žili v takovém útkvarém, v takové ty představě, že filmy, co chodí do kin, tak mají větší kvalitu než YouTube videa? To je jako docela brutální tohle, protože když se na tím jakoby zamyslím, tak i třeba tady jako nějaký edit jako doslova neexistuje, jo. Jakože fakt jako naprosto seriózně si myslím, že třeba Krajle sám by natočil lepší film. Úplně v pohodě prostě, v si vlastní světla, vlastní kameru a jel by prostě, Úplně jakoby v chillu, jo. Že to je fakt jako strašlivý. Je to 2013? No, jasně, tak ale, no nevím, jako, chceš mi tě jako tím říct, že za těch 8 let se filmy zlepšily o tak moc? Já bych kámo neřekl, že to je zase by tak strašný, jako třeba to porovnání, jako že doslova tvůj stream má lepší kvalitu než ten film, no to je pravda, no. Jako v rámci možností samozřejmě, ale jako tohle je děsivý, no. Končí. Kočka Babovřesky v českých kinech vydělali skoro 90 milionů korun. A stali se tak desátým nejvýdělečnějším českým filmem. Počkat. A můžu překlad. za prvý, kde jsou kurva pelíčky? A co to je kurva za filmy? Můžeme někdo dát český překlad? Co to je Woman on the Run? Amp, co to je Empties? Co to je Men in Hope? To se to no, Počkat, to se doslova v češtině jmenuje Ženy v běhu? Takže tohle telotos... Moment. Co to je za film? Jak to, že to má 200 mega? Box office? Ale člověče, máte pravdu. MPT to jsou vratní lahve, asi, že jo? Jasně. Tam, tak to jako je naprosto jako rel relatable. Mě tady třeba to chybí to, jo? Mě tady chybí. Uh... Kolia, mi tady chybí hrozně třeba že to, to já jsem si jako říkal, že Kolia bude třeba tady někde jako number one a pak hodně, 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 hodně zatím bude ten zbytek, jo. Ty vláho. Nejlepší se nerovná nejprodávanější. No to, to já chápu, to já chápu, tak ale jako by i dneska máš spoustu filmů jako v globálu, který ti vedou tyhle bříčky, jo. A teda jako teďko z tohohle toho fakt jsem toho moc nevěděl. Bátory chápu, to je jasný. U zbytku jsem takový překvapený teda z toho. Jo, to je hodně zajímavý. To je hodně zajímavý. Uh, jdeme dál. Let's go. To je absolutně šílený. Pro porovnání to je víc, než v českých kinech. Ženy v běhu byly víc navštěvovaný v českých kin kinech, jako Endgame a Infinity War dohromady. To si děláš šprdel. Co to je kurva za film? Ženy v běhu? Já jsem, si byděl, já, já jsem o tom třeba nikdy neslyšel, jako jo. Oficiální ultra HD trailer, výborně. Ok, tak mám... Mám trailer, můžeme to prosím někdo z moderátorů checknout, děkuji. Půjdem dál. Vydělali první dva Avengers filmy dohromady. Troškovy komedie v Česku zajímají víc lidí než americký blockbustery. Berte tohle video s nadsázkou, nemám nic oproti komukoliv, o kom jsem v tomhle videu mluvil. Naopak, je absolutně chápu. Z jejich strany nedává smysl cokoliv měnit. A je úplně jedno, co si myslí kritici nebo recenzenti. Protože čísla nelžou. No nelžou. K videu o špatných tuzemských filmech jsem se chtěl dokopat už dlouho. Ale vždycky, když jsem se do nějakého scénáře víc ponořil tak jsem byl nakonec víc zklamaný z toho, co jako společnost podporujeme, než těch samotných děl. We live in a society, brácho. Ale hej, jestli vás to baví, tak jen dobře pro vás a jak říkám, úplně to chápu. Jednoduchý entertainment byl vždycky nejpopulárnější. Ať už ve filmovém průmyslu, nebo třeba v hudbě, a nebo i tady na YouTube. Samozřejmě, tím nechci Samozřejmě. všechny české filmy do jednoho pytle. Pořád se tu jednou za čas objevíme... Ne, jako hele, třeba naprosto upřímně si myslím, že to, že třeba babovřezky jsou úspěšný, tak jako není vůbec špatně. Protože aspoň nějakým způsobem roste celá ta kinematografie v Čechách, jo. Jakože to, že prostě máte nějaký brakový titul, který lidi baví, tak to je naprosto v pořádku. Lidi to pořád baví, prostě, jo. Je to safe, jo. Já kámo vůbec nevím, co to je normálně. Tak ten trailer má normálně fakt milion views, jo. To má nemožně. Než ne tátu uložíme, měli bychom mu splnit jeho poslední přání. Uběhnout maraton. Cože? Prosím. A jak to chceš udělat? Dáme si ho do batohu a poběžíme. tak uh, rozcvička. Jsi svobodný. Jo, už dobře, ok, nej. v pohodě. Mám tady dvě neprovdaný dcery. <sčas> a vy nebuď trapná. Tři neprovdaný. <a Avoid eye> tebe nepočítám. Že ti ten tvůj šikula udělal tři děti a do dneška tě nepožádal o ruku, to je tvůj problém. Kateřina, udělejte mi kávu, prosím, ano? Kávu. Ty s ním spíš? Ne. Tak to říkají někomu jinému a ne svojí mámě. Líbila bych se ti takhle. Tlustá. Asi se jsem už moc starý, ale to bylo třeba fakt vtipný, zrovna jako jo. Dobrý. Jdeme dál. Při běhu se uvolňují endorfíny. První štěstí. Jo, tak to fakt necítím. Vím vždycky, že jí předběhnu. To může trénovat jak chce. To se vsadím. Když ti porazím, požádáš mi o ruku. Jeli to kopy, to platí to. Jasně. do toho šlápli. Jestli si chceš vdávat. Mám... A my Zajdeš prostě. Ne! Proč? Já to jsem katnul s její a ten song byl dělaný kvůli tomu filmu, anebo to je prostě jako náhodně, že to zrovna vyšlo takhle. Protože jako fakt nerad to říkám a chápu, že si to nepochopí, a to se kámo strašně k sobě hodí. To se fakt strašně k sobě hodí tohleto jako jo. Náhoda to byla. Tak dobrou. Teď je dneska středa. Vládneš to i potom běhání, ne? A ah, jo, <laughs> no, to už mě nezabije. Tak ve středu už radši běhat nebudeš. A nemůžeme riskovat tohleto. Ok, tak tohle, tak tohle to mě člověk překopilo. překvapilo. Jako to vypadá celkem i dobře natočený. Takže vlastně celá prezumce je teda o tom, že tam se, jakoby, tam se střetává spousta jakoby, různých příběhů ženských, který začaly běhat z nějakého důvodu, jo. Kámo, to je jak se docela zajímavá prezumce, tohleto. Je to její rodina, to jsou její dcery, jo. Takže doslova prostě jedna rodina se, zač jakoby jedna rodina se rozhodne začít běhat, jo. Je to klasická česká komedie, akorát ta leta je než ostatní, takhle nějak bych to nazval. Téma je ty vole. Tak to já člověče asi jako zatnu zuby a podíval se na to, protože to mě fakt zajímá. Jakože potom, potom nakonec chápu, že to možná bylo tak úspěšný, protože oproti všemu ostatnímu, tak tohle to vypadá jako jedna jediná opravdu jakoby nová komedie na tomhletom, na že žebříčku. Protože spousta těch podobných filmů jsou takový umělecký díla, že jo. Vizbátory, Pupendo, Mavomodrej svět je hodně teda jakoby, no, temnej. Prostě to hodně jako jiný film, že jo. A jak mohli pokračovat, no. Ha, to je zajímavý. To jsem teda fakt překvapený, Zase, zase, zase jsem něco zjistil, ty jo. A můžeme dál. Ať už ve filmovém průmyslu, nebo třeba v hudbě, anebo i tady na YouTube. Samozřejmě tím nechci házet všechny české filmy do jednoho pytle. Pořád se tu jednou za čas objeví mezi seriály či filmy něco hodnotného, ale myslím, že nikdo nebude nesouhlasit s tím, že jsou to v posledním desetiletí spíšen výjimky. A s těma výdělkama se vlastně. fakt není čemu divit. Můžete si stěžovat na to, jak dropuje naše kinematografie, ale dokud budou tohle nejnavštěvovanější filmy, tak není žádná motivace snažit se jakkoliv posunout tlačku. A o to víc si vážím každého filmaře, co se o to snaží. Pokud no, vás video bavilo, tak budu hrozně moc rád za like, odběr, komentář, sdílení poštovního holuba, 5 gramů, follow na Insta, tři koně s kloboučkama, jednoho gulaba, a taky follow na Twitter. Díky. Taky máš like, Demente. Jděte mu dát like, čete. A... Uh, mimochodem, Korea vyšel v 96. roce a první multikino bylo z roku 1999, To byla Galaxie v Praze, že jo? Blbě se to porovnává. No jasně, no. Ne, tak jako to, je těžký, protože kdyby si, kdyby si, pravděpodobně porovnával jakoby nejhodnotnější filmy v Čechách, tak by pravděpodobně to vyhrál, vyhrálo rozmarný léto, velmi pravděpodobně, ale je pravda, že fakt to jsou hrozně starý filmy. Uh, a tak věci je tady dost, no. Kdy prostě... Slunce se, no? No, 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 no. Nesouhlasím. Uh, jakoby, podle mě slunce seno bylo, slunce seno je úspěšný kvůli tomu, že to je prostě klasický, uh, klasický, klasická česká komedie, která běží pořád v televizi. Uh, takže kvůli tomu to je tak úspěšný. Uh, nicméně přijde mi, že takovýhle filmy, se na, na, to se jako takhle člověk jen tak nepodívá. Jo, má kámo, ještě něco, který zajímá mě, že se na to koukli. Co jsem od tohoto, toho, matláka ještě neviděl? Co se vám kouknout, jo. Toto to je nejdivnější superhrdinský film. Beklo. Nejdivnější superhrdinský film. To jsem zvědavý. Ok, doufám, že to je safe. <laughs> Jaký je tvůj nejoblíbenější český seriál? Seriál. No jako na první dobrou ti řeknu, že asi žádný. Český seriál. Ty vole. No hele, já zkusím, já zkusím vysvětlit. Já si pamatuju nějakou minisérii, která vycházela každý týden. A bylo to o povídkách ze starý Prahy jako sedm, takový ty pražský legendy. A já teďko nevím, co to bylo kurva za seriál. To se mnoho vyprávěj. Povídky malostranské. No tak tohle je třeba jedna z věcí, kterou bych klidně jako zmínil. To bylo třeba, to bylo třeba neuvěřitelný. Přijde mi, že to jsou takový ty věci, na které se ten člověk podívat, protože se na to musí podívat. Jako třeba kytice. A pak se na to člověk podívá a říká si, ty píčo, to je třeba fakt dobrý. Jako kytice je třeba fakt jako neuvěřitelná. Jo, doslova. Ale i takovýchto věcí je hrozně málo. Hříšní lidé města Pražského. No, tak to člověče možná, že je ono. Tak nejdivnější super hrdinský film. Ana byla, byla úžasná, ale tady si Česmír taky. Jo, tak, hele, to, já jsem to taky všechno jako viděl. To je přesně. 30 případů Majora Zemana, ty vole, a tak dále. Já osobně tohle to beru jako takový šlágry, který jsem jako viděl hodněkrát. Ale rozhodně bych třeba neřekl, že Arabela byla jako nějak mega kvalitní jako seriál. Podle mě. No, ale... Ale to je spíš nostalgie, to se, to se strašně špatně porovnává. Strašně špatně porovnává tohle. Stav duše, v které není přítomnost lásky, ale jen úzkosti a trápení. Což je i definice Post. sledování filmů od DC, nebo českých trendů. Samozřejmě tu máme i filmy jako Temný rytíř, který jsou tak blízko mistrovským dílům, jak to jen jde. Ale přesto je pořád většina DC filmů asi tak zábavná jako Narvaci kaktus Doper. jenže pak je tu Catwoman. Jako souhlasím k nám, jako by doslova být fanoušek DC, tak to je prostě třeba fandit, já nevím. No, ta se chtěl z baníku a to je super ideální ty vole, tak <laughs> tak nějak no. Čeleče, meno v vímka. výjimka. Meno v stíle skutečně bavilo i mě. A to víte, jaké já mám názor na superhrdinský filmy, jo a nadal. Let's go. Film z roku 2004, jehož sledování je mnohem bolestivější. A když už všechny jste pes, tak je fér si dneska zastěžovat na kočky. Podobný zklamání jsem zažil, když jsem přivázal 20 000 balonků k domu, doufal, že to dopadne jako ve vzhůru do oblak, ale moje žena byla furt živá. Kočka, si kočka, si kočka, si kočka. Film začíná úvodními titulky, kde z... Prosím má slováci, to je Pavol Habera, anebo to je uh, Miroš Birka budeš mu za lehká. Je to habera, že jo? Dobrý, je to habera, super. Je to, počkej, jež... Ne, to... Není, vole! To nem, Čet! Přes... To jsou eláni, nejsou! Tak, moment. Moment. jsou to eláni samozřejmě, že jo? Ach jo. Zase jsem... Zase jsem prohrál proti chatu. Pak, že jsem kámo nechodil žádný dospělý, ty vole. No. Zjišťujeme, že film režíroval týpek jménem Pitov. Kde má zbytek jména? Nemá zbytek jména, prostě jen Pitov. Mít jednoslovný jméno je tak divný. <kým> Naší hlavní postavou je grafická designérka Patience Phillips. Možná si říkáte... Patience Phillips. Patience Phillips? Catwoman se v komiksech jmenuje úplně jinak. Na to si zvykejte. Všechno, co má tenhle film společný s komiksovou... Přepracovaný, ne? Akorát, jakoby podle mě si lidi byste byli pamatovat úplně všechno. Já si já třeba nepamatuju, co jsem ty vole poslouchal. Ne poslouchat za hudbu, to zrovna jo, ale co jsem třeba tyhle viděl za filmy v kině? Vlastně, vůbec nepamatuji jakoby ty filmy, ty byly jakoby woman, za tu dobu. Jsou v něm kočky, ženy a tím to tak končí. Patience okay. je extrémně tichá žena. Nemá žádný sebevědomí a je tak neschopná, že neumí ani chodit. Až. Popisuju anebo sebe. Patience teda pracuje jako designérka spolu s úžasnými kolegy, jako je tenhle ten týpek, co se nonstop usmívá, anebo její nejlepší kamarádka Sally, která dokola mluví jenom o tom, jak hrozně by chtěla mrt. To spackám. Smíte zahodit klíč. Promiňte. Myslím, že mám teplotu. Co je s tím sexy, ale plachým přesto sexy detektivem? Jaká to skvěle prokreslená žena. Už mi chybí jenom scény v kuchyni. Jednou se na pe... <laughs> Nejlepší je řeč řeč Heilberry, když vyhrála Malenu za nejhorší výkon za to, ten film. To byla hrozná frajerka. Jo, Heilberry, jo, jasně. ale její šéf to si vybavuju, Protože použila červenou a on chtěl tmavě červenou. Ta červená je hrozná. Já jsem chtěl tmat Vždy. Vyřešit takový komplexní problém, jako upravit odstín, normálně zabere tak 10 vteřin a když jste fakt hloupí, tak minutu. Takže to patience zabere dva dny a skoro to nestihne. Pakže jsou verbeš youtubeři. Změnit odstín je totiž to nejtěžší, o co můžete grafika požádat. Ano. Jako jediná, jediná věc, která je těžší, tak je požádat grafika o emoty, jo. Trvá to 8 měsíců a dopadne to ty vole prostě vždycky nějak rozporu plně, jo. To je zhruba to samý prostě. Možná by jí to tak netrvalo, kdyby nedělala doslova všechno, kromě toho, co dělat má. Fakt mi připomíná až moc mě. Mezitím, co tedy tvrdě pracuje, tak ji začne pronásledovat. Kočka. Tahle kočka jí ale jednou sleduje i skrz okno. A tak udělá jedinou logickou věc, co by v tu chvíli udělal každý. Vyleze za ní z okna a skoro umře. Chceš, abych tam vylezla? Naštěstí, a... ale kolem jdoucí policista zvládne vyběhnout při patra za 6 teřin, zachrání a tak začíná naše romantická vsuvka. K tomu se ještě dostaneme. Zatím žádná láska. A žádná láska. Když je teda Patience konečně odevzdat svoji extrémně namáhovou práci, tak omylem zasahne tajemný rozhovor a tak se taky poprvé setkáváme s hlavním padouchem filmu. Asi vás zajímá, jakému neuvěřitelnému záporákovi se bude muset Catwoman postavit. Ženský, co chce prodávat mastičku, po který se vám udělá vyrážka. Proč to chce? Proč ne? Chcete vysvětlení? Polivte si prde! Strážci si ji ale všimnou a protože jsme v Americe a naše hlavní postava vypadá tak, jak vypadá... Tohle to je vážně seriózní zápletka toho filmu. Neuvěřitelný. To je to tak jako... <koh> to už potom jako chápu, že DC je takový laughing stock, protože... Jestli tohle to je... je, to je 16 let starý film, jo? No je to hodně dlouho, ale lidi se to pořád pamatujou, že jo? Jakože pořád se to pamatujou prostě. Vždycky ty, vždycky ty filmy jsou strašně vidět, no. Ah, to je třeba jak původní Justice League, že jo? Ty vole. Tak se jí pokusí zastřelit, ale nakonec omylem spáchá než dí sama. Naštěstí ale přijde armáda koček, která jí začne krkat do obliče tak silně, že z toho ožije. Tuhle větu jsem fakt řekl. Va to dává absolutní smysl. Kočičí krkání třeba oživilo i Krista. Nebo ho neoživilo nic a prostě umře. Vyhle grgance byly ale tak silný, že dali patience i kočičí schopnosti. Jako je syčení na psy, chuť na tuňáka, strach z deště, super rychlé stříhání vlasů, fetování, kradení aut a nebo teleportování. Podle dokumentů na Prima se všechny kočky teleportují, takže pokud ta vaše ne, tak bych ji utopil. Na druhou stranu, v tomhle filmu se. Z... No to vysvětluje, jaká má spoustu věcí. To vysvětluje všechny ty časy, kdy jsem se otočil a najednou byla kočka ty na, na tom, na skříni. To je pravda. Jako to vysvětluje aktuálně všechno tohle, no? <coughs> Super. Z nějakého důvodu teleportují všichni. Aha. Wow. Táto se proč? Proč ne? Už jsem říkal, ať si políbíte prde. Se svými nově získanými schopnostmi se Catwoman rozhodne, že bude zastavovat loupeže. Ne protože je to správná věc, ale protože si ty věci chce ukrást sama. Hošánku mu se prostě zamanulo ukrást všechny ty krásné věcičky. Perfektní nápad. Ještě kriste. Páč jako každou kočku jí teď přitahují šperky? Nestala se z ní spíš síkorka woman? Měl bych taky zmínit, že tenhle film musel stříhat absolutní psychopat. V každý scéně je miliarda střihů, čumte na to! To je možný, ne? Dostávám epilepsy, ty stři jsou rychlejší jak moje vyvrcholení. A taky vypadá fakt hrozně. A než mi někdo napíše... Vždyť ten film je starý, co čekáš? no to už jsem starý, kámo. Tak chci říct... 2004 není starý film. Existuje opravdu hodně filmů, které jsou i o 20 let starší a jsou pořád moc hezký. Je to kvůli tomu, že třeba neděláte 100% CGI, ty vole, a střih každých pět vteřin, vole. <laughs> úplně normální. Nic, že stál 100 milionů dolarů a vyšel ve stejném roce jako třetí Harry Potter. Což je můj nejoblíbenější díl, kdyby vás to... Z... Ty černobílí, hele, Fiso to taky a můžete třeba říct, že spalovač mrtvol třeba vypadá daleko líp, než naprostá většina filmů za posledních deset let třeba úplně v pohodě. Jako prostě je to o tom, jak se to vezme na ten konkrétní člověk. Jo? Jako fakt těch filmů je málo, ale <coughs> jsou tu no. <coughs> Jsem dál. Zajímalo. Na všechny ke dvomeniny zločiny je přiřazen právě policista z minula. Protože každý ví, že celý New York... Ale čeho čeho teď, je teďko četá krásný film, tebe byste se si mohli i pamatovat, ne? Je to ...vod uh, od uh, Bartna, takový ten film s tím psychopatickým uh, bárbrem. Jak se to kurva jmenuje? Už to taky bude, ty vole, tak třeba Možná 20 let klidně starý. Jo, Svíny Todd, Svíny Todd, no. Tak to bych třeba řekl, že je jakoby hrozně hezký film. I na tu dobu jako celkově prostě, jo. Jako viděl jsem ho několikrát a přijde mi, že to je takovej jako základ prostě toho, jak to, jak to udělat, no. Neříkám, že to je dokonalý film, to rozhodně ne, ale ten film je krásný. Taková pohádka. Akorát tam umírají lidi. A tak, no. Hmm. Má jednoho detektiva. A navíc neschopnýho. Trvá mu celý film zjistit, že jeho holka je Catwoman. Ne, protože by to zvládla tak dobře schovat, ale protože on je koko. koko. Má doslova důkaz, Pořádnou. že má Catwoman stejný rukopis jako jeho kráž, která se chová jako kočka. I potom, co byl jak minus 5 cm vedle ní, tak dokonce v ní nemá žádný jiný podezřelý, ale stejně to nezvládne vyřešit. I hádanky z mikroklubíku jsou těžší. Hledejme tedy keřík se třemi stranami. Vidíte tu někde takový keřík? What the fuck? Naštěstí tak ale dostáváme To fakt existuje? To fakt existuje. V češtině. Neuvěřitelný. Ty romantický vole. Scén. Já myslel, že to je mým, vole. Já fakt myslel, že to je mým. ...a naším policistou na bílém koni. Jako třeba oblejzání se na hřišti před hromadou malých dětí z 200 střeji za minutu. Víte, jak se říká, že něco lepší než drátem do oka? Tohle není. Proč mi to děláš, pitofe? Hm? Patient si chce zjistit něco o svých nových schopnostech. Ale protože nevíde to nejdůležitější vyhledávání na Google. Tak vyhledá profesionální pomoc od starý ženský s kočkama. Bohnice měly asi zrovna zavřeno. Jsi kočičí žena. Patient se teda plně promění v Catwoman tím, že se začne oblíkat jako... Pokud se ale vy chcete oblíkat stylově, tak na shopu právě přibyly mikiny, se kterými jsem extrémně happy a věřím, že vy budete taky. Navíc podpoříte moje videa, když to nedělá vláda. To bylo tak smooth promo, ty vole. Catwoman se vydá za... Ježiš, to idiot, ty vole. Tohle to bylo fakt smooth. Tohle to bylo fakt smooth, to se povedlo. Dobrá práce, dobrá práce. Doslova, jak plaknout 15 věcí do 30 vteřin, ty jo? Zastavit tu zlou, zlou paní s mastičkou. Ta ale skervoman, jak se říká mezi námi lingvisty, vyjede a nechá jí zavřít vyjede. za vraždu, co na ní hodila. Mimochodem, zapomněl jsem zmínit, že ta paní má super sílu a nezničitelnou kůži, protože používá hodně make-upu. Už asi okay. možná vím, proč jsem to radši vynechal ze scénáře. Catwoman se teda ocitne ve vězení. Možná si někteří říkáte, to znám, tam seděl můj táta, trvalo mu 8 let utíct. Pro Catwoman to ale není žádný problém. Prostě projde mezi mřížema. Proč tohle nezvládli šmůlové? <laughs> Já vám tak věřil. Mezitím zlápaní postřelí yeah, yeah. našeho milovaného poudu, protože to byste přesně měli dělat, když chcete, aby vám prošel zločin. Ale na pomoc mu přiběhne Catwoman a proběhne finální souboj. Catwoman vykopne paní z okna, ta uvidí svůj odraz a protože je hnusná jak já, tak radši spáchá nežití. Nebo minimálně její figurína. A poslední záběr filmu je jak Catwoman odchází směrem k úplňku, který byl mimochodem celý film skrz tak několik nocí. Herečka Catwoman, Halle Berry, za tenhle ten film vyhrála zlatou malinu, neboli cenu za nejhorší herečku roku. Tu si došla sama vyzvednout a její proslov je absolutně golden. First of all, I want to thank Warner Brothers. thank you for putting me in a piece of shit movie. I also want to thank our director Pitoff. You know that one name French guy. Thank you very much. It was a joy to come to work every day and work with him, really. I mean, I didn't know what the he was saying, but... Ve zkratce, <laughs> jsem krása. se ten film fakt užil. Ty, tak to, to je, tak to úžasný. Jako, ke tomu jsem neviděl, ale neříkal jsem, že to teda bylo tak strašně špatný tohle, jako jo. Kristově rány. Tak, co pak tady máme dál, ty vole, tohle to je špatný Marvel film, to jsem vážně, to jsem, jakoby fakt jsou videa od kterého, který jsem neviděl, to se normálně není možný, ty jo. Špatný Marvel film, to zní dobře. Konečně. Konečně něco rozumí, ty vole. <laughs> Dobrý, dáme, ale dáme poslední, jo. Dáme poslední a půjdeme něco dělat. Půjdeme něco dělat, konečně, jo. Uh, tohle je špatný Marvel film. Okej. Okay. Ještě předtím, než mi půjdete lomcovat před barák s pochodněma a vedlama za to, že se mi nelíbí stejné Marvel film jako vám, tak Marvel. si to nejdřív nechte vysvětlit. Já miluju superhrdinský film, mám načtený nevánku? stovky komiksů, Říkají, že jsem odborník. Tak a zpátky k modle? Já zpátky k modle ano, přesně Viděl jsem spoustu filmů i seriálů a dost možná hmm. byla Mary Jane můj první trapný stoják. Jenže ještě předtím, než Marvel začal tvořit svůj propojený vesmír, který teď všichni známe, tak komiksové filmy byly většinou jeden pro smích. Kde je Perometety? Perometety je na stole! A bastardy! Můžete na chvilku zastavit, prosím? Myslím, že budu zvracet. Cože? Zastavte prosím auto, budu zvracet. Takže na jeden takovýhle nemoc dobrý film se tady dneska podívám. Tak to už kámo, chápu, že se chtěli Marvel nechat prodat. Kdo měl původně koupit ten Marvel celý? Disney? Nebo Soniáci? Já vím, že Soniáci koupili Spidermana, jako by doslova jako práva k tomu jednomu charakteru, že jo? Co se tam potom jako brutálně vyplatilo, ale byl tam nějaký takovýhle díl ve vzduchu, že jo? Soniáci odkupovalo hrdiny. To jo. No a Disney potom koupil Marvel v momentě, kdy a v momentě, kdy prostě začala být úspěšný, že jo. <kým> Krachovaly, ale nekoli filmům a rozprodávání filmových stráp právě zachránilo. Jo, takže to, to byla taková finanční injekce, prostě jednorázová. Ghost Rider. Protože sehnat režiséra, který točil film o nechutném sněhulákovi, najmout absolutně přehrávajícího herce a nechat je natočit film o hořícím kostlivci, fakt není nejlepší způsob, jak zařídit, aby vás lidi brali vážně. Film začíná vysvětlení. A se chtěl chtěli akorát Spidermana, protože u jiných postav nevěděli potenciál. No, on to je zajímavý, protože třeba já si pamatuju, a teďka mi řekněte, který to jsou léta, jestli to, je dva, jestli to jsou 90, dv nebo to bylo 2000. Já jsem skutečně zaregistroval v té době, jestli superhrdinský filmy, tak opravdu akrát X-meny. A teďko nevím, jestli x jsou jako Marvel, asi to není úplně MCU prostě, ale bylo to jakoby nějak toho součástí. A ty byly teda kámo velký jako hodně. No. A potom po jakoby dekádu později začaly vycházet všechny možné charaktery, že jo? Prostě který, a který, který jakoby už jsem já úplně myslil, ale je pravda, že nezdalo se, že to mělo jako nějaký zásadní potenciál tohle, no. Je to Marvel, jo. Kdo je to vlastně Ghost Rider? Legenda o Ghost Riderovi, prokletá duše, odsouzená brázdit zemí a sbírat duše upsané ďáblu. Udělal to, co žádný rider před ním. Utekl samotnému ďáblovi. Well, u týc Diablovi nevypadá zase tak těžce, když ďábel vůbec nic nedělá. Možná, kdyby tam jenom tak nestál, tak by mu třeba neujel. Vždyť jede na posraném koni, seš Diabel, vládce pekel, udělej něco, vždyť se ani nesnažíš. Jsi taková sračka, že nezváneš chytnout ani posranýho dětka na koni? Problém s legendami je, že jsou občas pravdivé a občas ne, respektive podle Wikipedie nikdy nejsou real. Baitreel je vzácný. Baitreel není nic, co kámo se ženeš v každém regálu, v každém skurveném krámě. Jestli si myslíš, že se real, <laughs> tak si to mysleno, no, ale to fakt není jednoduchý. A, real, co? kámo, jak bych slyšel dítej ta normálně, ježiš, tak tohle to je fakt zase rozhovor. What the fuck? Zácný, pak se film posouvá do budoucnosti, kde vidíme naši hlavní postavu, kaskadéra Johnnyho, jak machruje na motorce, aby zapůsobil na holku. Ona s tebou zůstane, až budeš na vozíku. Co, frajer? Nebudem se lhát, už jsem dělal horší věci, abych zbalil holku. Co říkáš <laughs> na to, že bych s tebe udělal svobodnou matku? cože? Co, co, ale, ale, já vůbec znám, tušení, kdo slyru v, v klidu. Přece by si nechtěla, aby se tohle znásilnění změnilo na vraždu. Potom se Johnny setkává s onou dívkou Roxy. Tamu ale sděluje... Sp... Jak je to starý, ty vole? Únor 2020? Hele, to už to kámo nebylo vtipně nějaký před rokem tohleto. Nebo možná před rokem a půl, ty jo. zprávy, že se kvůli tán... Co považuje za nejvíc cringe nadceňovaný film z minulé dekády, když už jsou tady ty cringe filmy? No to je jednoduchý Dark Knight. Dark Knight je nejvíc overrated film všech dob. Ten film je dobrý a to je všechno. Prostě lidi z toho dělají ty vole nejlepší všechno prostě a úplně to nechápu. Úplně to fakt nechápu. Já jsem to viděl třikrát a prostě fakt to do nechápu. Je to strašlivě overrated. Strašlivě, úplně zbytečně. Je to úplně normální superhrdinský film. Pro mě je host Rider no. moje největší guilty pleasure. Ten film absolutně miluju, i když vím, že je absolutně špatný. Ale na druhou stranu Nikolas Kak zhmotnil svou vlastní verzi Jonyho Blaze úplně nejlépe, jak mohl. Já jsem taky slyšel na tohoto kritiku, že Prej Rider není špatný, že to prostě akorát Nicolas Cage Kejče takový, jaký je. Ale no, jako v porovnání s Bětkem Marvelu asi to bude samozřejmě horší, jo. Podobně jako Squid Game za mě. A tak Squid Game a je overrated, ty to, to, vědí všichni, že jo. Jako tam jde prostě o to, že oni akorát lidi prostě strašně přehánějí, protože viděli Dark Knighta a teďko najednou všichni ty koukají na superhrdinské filmy, protože to je in a všechno je skvělý a tak dále. A za tohle to si zaslouží ten film jako taky velký uznání. A protože, protože to prostě přetáhlo lidi k tomu žádu jako takovýmu. Úplně stejně se můžeme bavit o tom, že Squid Game je taky overrated, protože Squid Game dotáhla lidi k žánru korejských seriálů a obecně filmů a tak dále, i když ten samotný seriál není nic zázračného. To primárně jakoby druhá, druhá polovina toho seriálu. Začátek je skvělý a pak to začíná strašně ztrácet dech prostě, no. Ah, pojďme musí odstěhovat někam do prdele a už se s Johnem nikdy neuvidí. Což je hned po ajcu druhá nejhorší věc, co vám může holka říct. Naštěstí, ale Johnny přich... Arkin je overrated. No hele tak v tomhle tom teda budu klidně kantrovat, Arkin overrated fakt není. I když teda tak, řeknu to takhle. Uh... Arkin určitě je overrated v tom, kdyby se počítal s tím, že number one seriál na Netflixu je nejlepší, tak to v tom případě je určitě overrated. To je naprosto jasný. Akorát, že to se můžeme v tomto případě jakoby bavit o tom, že každý populární seri seriál a každý populární film je overrated. Což je prostě pravda, jo? V tomto případě se můžeme bavit o tom, že Titanic byl overrated. A možná, že je do dneška. Nebo třeba Jurský park je overrated prostě. A uh, i když teda tam bych se možná docela hádal, ty, jo? To zrovna podle mě asi overrated film není. A... Uh já nevím, Gladiátor. Gladiátor je člověče hodně zvláštní případ. Já ten film třeba úplně miluju. Ale přijde mi, že lidi z toho dělají jeden z nejlepších filmů všech dob. A to prostě není pravda. On má úžasné akční scény a famózní hudbu prostě. Ale je, jako pět Oscarů vážně? VTF? Jakože fakt lidi jsou úplně šílení v tomhle tom prostě, jo. Ono se strašně špatně porovnává kvalita těch filmů, jo. A Pulpiction je strašně overrated taky. Prostě je to, fakt je to těžký. Fakt je to těžký v tom porovnávat ty filmy podle ničeho, no. Ale hlavně, hlavně situace bych řekl je hodně podobná v tom, že, jak jsem říkal, každý film, který je populární, je strašně overrated. Každý. Prostě jako by doslova neexistuje film, který by byl tak kvalitní a doceněný, a aby to... Zveče možná pán prstenů, jako trilogie. Nenapadá mě, nenapadá mě, nenapadá, no, přemýšlím. Avatar je hrozně overrated. No, Avatar není overrated. Avatar bych člověče řekl, že není overrated, myslím si, že lidi uh, tak nějak obecně jako by že Avatar jako film stojí za píču, ale i tak na něj šli, protože to bylo ve 3D. Chápeš. A bylo to v pohodě prostě, za no. Za mě je velmi overrated celá série Transformers, tedy alespoň první až třetí díl. Spin-off Bumblebee je zase podle mě nedoceněné, ale zase hodně nepropracované, na rozdíl od původních Transformers. No, a já teda nesouhlasím, já bych chtěl, řekl, že Transformers, Transformers, tak podle mě obecně lidi vědí, že Transformers je úplná sračka. teda. Ale prostě jdou na to, protože ty vole je to kůlno. Cool, a je tam spousta explozí, že jo. Jako Michael Bay, ty vole dělá jenom tohleto. Jako doslova neznám je člověka, který by řekl, že Transformers jsou aspoň průměrný film. Jakože ten první tak je špatný a jakoby od druhého dílu to je jenom horší a horší, bychom to jakoby vzali, protože to je fakt strašný. Jo, ale pán personu za mě hodně overrated, ne, že by je špatný, že je dobrý, ale neřekl bych, že je tak dobrý, jak o tom lidi mluví. Co myslím? Já s tím člověče třeba, třeba nesouhlasím, já mám teda fakt zrovna pocit, že třeba Lotr si zaslouží každý hype, který dostal. Můžeme se bavit o tom, že třeba uh, druhý díl, ale alias ve věže, tak mají jistý pasáže, které mohly být lepší, ale to jdeme do, jakoby do strašného mikra. Děkuji do strašného mikra, jo. <kým> je to těžké to porovnávat, no. Ať je vážně zakládat své hodnocení a subjektivní blbostek, neberáš vůbec potaz, kontext a věci okolo, tak ten také brát vážně. A tak jakoby, to je tvoje věc, to je v pořádku, že jo. Jako, já prostě ti úplně v pohodě jako klidně řeknu, že celá dnešní jako filmografie je založená prostě na tom, že vycházejí každý den tři, čtyři superhero filmy a na základě toho to stojí úplně za píču prostě, že jo. Protože pokud ti nevychází filmy od Marvelu, tak je to celý padá dolů, protože jediný Marvel ti drží tu lačku tady někde nahoře prostě. No. A já chápu, že kinematografie, sorry, ne filmografie. A já chápu, že ono je to strašně těžký téma, protože na rozdíl třeba od her, tak ty máš hrozně moc jako názorových proudů a zároveň i filmových proudů, že ty máš nezávislé filmy, filmy, které jsou dělaný jako velkometrážní a potom máš filmy, které jdou do kin a jsou doslova dělaný prostě pro nějakou cílovou skupinu a podle toho to porovnávat je těžký, kápu to, nicméně prostě můžu si říct svůj názor, že jo, <clears throat> v tomhle. A jako hele, fakt sorry, pokud si, jakoby, pokud si, myslí, myslíš, že The Dark Knight není overrated film, tak se tam máme asi o čem bavit, teda, jo. J jako doslova každou, do doslova jsem schopný ti ten film pustit na streamu, což já bohužel nemůžu, ale každou vteřinu bych tě mohl rozebrat, kde je něco špatně prostě v tom filmu. Chči. O každou vteřinu, ne minutu prostě, jo. Studios rozprodávali práva, protože jim hrozil bankrot. Třeba Spidermana a hrdiny okolo něj koupilo Sony, Hulka a tak dále koupil Universal. Pak z těch peněz za práva v roce 2008 vznikl skvost jménem Iron Man a už to jelo. Zapránil a Halka je má, to. Halka má Universal? A jak je tam možný, že Halka je v Avengers? Oni si jakoby pučujou, oni si půjčujou ty práva na té hrdiny do těch jednotlivých filmů? Ty je to musí nějaký dobrý biznis tohle ty vole. Chcem Spidermana. Ok, tady máte 50 míčů. Dobře, není záč. <laughs> ty krávo piče to je biznis, to, to je fakt normálně humus Hulk může být v teamovkách ale nemůže udělat solo Hulk film a tak teď to dává smysl, to je zajímavý já už se kám o že ještě máš bude konečně Disney plus v Čechách já jazdím názor na všechno ty vole, dejte tomu dva roky jdeme dál, let's go Kází s absolutně zodpovědným plánem Odjedem, sednem na motorku a zmizím zítra v poledne kajou, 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 kajou. A jakoby toho nebylo málo, okay. tak se Johnny taky dozvídá, že jeho otec má rakovinu. Z odpadků v koši. A ne, nepřeháním, Johnny prostě jde kolem koše, koukne se do toho koše a řekne si: Hm, odpadky! <tavzící> Rakovina! <tavící> Rakovina, ty, to je jak můj lolkový tým včera. A ty neberáš potaz kontext filmu, který vycházel 2005 a 2008. Neměl jsi tady takovýhle superhero filmy, proto je temný z tak brnej, jako průkopník superhero žánru? No, to je naprosto v pořádku. A to já chápu, tohleto. Ale pořád ten film je strašlivě overrated. Prostě jakoby doslova z lidi z toho do toho jednoho filmu dělají takovou modlu, kvůli který vyšlo dalších 100 superhero filmů. To je prostě hrozně moc. Je to úplně jako jak, to, jak to je popsat prostě tohleto. Já, já nevím, to popsat. A... Koukáš na to špatně, v té době to bylo něco úplně jiného. Dneska by se na to člověk taky nekoukal, ale dřív v tom žádné nic nebylo. No tak, když to je v pořádku, ne? Tak, když jakoby muži, když vidí, že ten film... Dejte mi, dejte mi to, já se zamyslím, jak to podat. Ach jo. V té době už to hodnotu mělo, zpětně už jela nemá. No tak to já taky s tím nesouhlasím. Já by zase nejsem blázen, abych řekl, že Dark Knight je špatný film. Jakoby nesouhlasím. Já věřím tomu, že i kdyby se na to podíval dneska, tak pořád je to v pohodě. Jo, ale lidi z toho dělají strašnou modlu. Prostě úplně zbytečně. Přijde mi, že to je hodně podobně jak s Jokerem. Tam taky prostě jako by doslova průměrný film potahal brutálně nadprůměrný herec. A to je naprosto v pořádku prostě. Takovýchhle filmů je spousta, který ti potahá jedna role. Protože to celý je o něm. Jo? ale nějakým způsobem mi jak kdyby lidi nepřemýšleli prostě nad tím, no. Nezávidím tě, že nemáš vkus, no tak pokud bys si myslíš, že nemám rád superhero filmy a nemám vkus, tak v pořádku, to se jakoby rád na tom a tom shodnu s tebou, teda. <hým> A co ty Batmanovský filmy o Tima Burtna? Hele, už jsme se tady o tom, o tom bavili moc krát, jo. doslova každý můj stream, kde se o tom začneme bavit, tak vždycky dopadne u toho, že se začneme hádat o superhrdinost, o superhero filmech. A já prostě mám názor na to, že starý Batmani, ty starý tři Batmani, který vyšli někdy, já nevím, nevím, kdy to bylo, tak mi prostě přijdou, že jsou lepší než Dark Knight. Kdy Dark Knight doslova je technický zázrak v tom, že ten film je takovej strašlivě přehnaný, epický, s hudbou prostě a tak dále. Takovej, tak jak pro děti je ten film dělaný prostě. Takovej přeefektovaný, přeafektovaný všechno. Jo, za co ty první tři Batmani, tak byly strašně zajímavý v tom, jaká tam byla psychologie těch postav, ta provázanost a bylo to i docela hororový. Jako kámo třeba starý pingvin, ty píčo. Doteďka se toho charakteru bojím, jo. Já nevím, si představím, je to fakt takový dělaný, zvláštní, zvláštně, ale kdo to strašně brání, a já pořád nechápu proč. Jako bránit to, že v té době to byl průlomavý film, v pořádku. Ale kurva drá, tak... Takovýchhle filmů tady bylo dost, no. Čau detere, děkuju, děkuju. <coughs> tak, můžeme jít dál, let's go. Já nevím, jak často si vyčetete nějaký random papíry z koše, ale OK. A jak můžete čekat, tak přesně v tuhle chvíli přichází na scénu Ďábel. Let's Johnny Blaze. Co je Johnny? Obavy o tátu? Tohle to spíš než děsivé, vypadá jak z Bugs Bunnyho. Co kdybych chtěl jemu odcipat? Jsou Last <laughs> Dark Knightově je hodně cringe věcí, jako třeba souboje, nedostatek krve a rating, je to pro děti, no? A samozřejmě kult okolo herce hlavního záporáka, je to celý 7, 8 z 10? A já člověče, kdybych chtěl dneska vybrat, tak já bych dal Dark Knightovi 85 z 100 jako filmu. Že přijde mi, že jako film je to pořád nadprůměrný hodně. To rozhodně. Ale lidi z toho dělají 10 z 10, což prostě ten film jako není ani náhodou. Jakože ani náhodou. <laughs> a dostatek krve je blbost taky, no. Venco, děkuju, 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 děkuju. Děkuju za těch pět subáků. Pomohl a vrátil mu zdraví. si ochoten uzavřít dohodu. Ale tak, chcete, zkusíme to. Jaký je nejlepší superhero film všech dob? Je tu nějaký jeden film, jeden film, který by se mohl blížit třeba 9 z 10? Jeden superhero film. Logan. Ty krávo, to jako vážně? Logana jsem neviděl. A to je prekvel k... Kde se to, kde se to nachází v té časové a časový linii. Jo, tak koukám, že tady má spousta lidí jako hrozně moc názorů, ty vole. OK, to je konec Wolverina. Jasně. No a dokázal by se jako říct, že třeba Logan jako je 10 z 10 film, jo. Neviděl jsem, nehodnotím, jo. Jo, tak to zase jako ne, ale jakože ten film je dobrý, prostě. Jakože je skvělý, prostě. Ok. Teda, nad, jakože to je nadprůměrný film, rozumím. Fajn. A dáme, jaký je nejlepší superhero film. A jestli, by si tě řekneš Guardians of the Galaxy, tak tě nemá jo. <laughs> Logan a Watch Watchmeni. No, who watches the watchers? No, to také musím podívat konečně, ty jo. A co by mělo být v takovém 10 zase těch filmů? No. Ale tohle je strašně těžký. Já si třeba osobně myslím, že asi nemůže vzniknout 10 z 10 superhriginský film. Už prostě jenom kvůli tomu, že ten žánr jako by není tak nastavený, že jo. Uh, jako 10 deset z 10 film, tak je třeba Schindlerův seznam. I když to tam taky to je dost zamyšlení. Uh, nebo třeba... Huh, já bych chtěl přemýšlet. Třeba Shoshank Redemption 10 z 10, že jo. Pán Prstenů, tak tam je to těžký. Já bych teda celý trilogie dal 2 z 10. 90, no, 95 bych asi dal celý. Ale jako je to hodně close. Kmotr? Ty vole. No, Kmotra teda podle mě není zase z 10. Když ta... byla já chvilku přemýšlet. Kdyby si porovnával celou trilogii Kmotra, jakože prvního, druhého a třetího, tak je to podle mě 10 z 10, ano. Forest Gam je 10 z 10. Forest Gama je teda takový hodně, hodně zvláštní, no. Spider-Man je Into the Spider-Verse 10 z 10. To ne. Ale Into the Spider-Verse taky podle mě naprosto famózní a nemák. Naprosto famózní a je 9 z 10. A, a to říkám jako člověk, který teda animáky viděl a vydá jako skoro pořád. jako fakt. Into the Spider-Verse je úžasný. To definitivně jako jo. Irishman. ale Irishman, Irishman jsem viděl třikrát. Uh, ano, ten tři a půl hodinový film, který je na Netflixu. Přijde mi, že ten film je 9 z 10 a je skvělý. Ale rozhodně bych neřekl, že to je jeden z nejlepších filmů všech dob, jakože to by se strašně moc, jo. Ale taky je třeba, že to pravda, že bych jako prostě po nějaký době asi změnil ty hodnocení. Možná, že ty vole vedle svého kontroverzního seznamu videoher a hodnocení udělám seznam filmů a hodnocení. To bude taky ty vole málo kontroverzní, ty píčo. Teď tě to těším, ty jo. Já to tolik neřeším. Já se podívám na film, líbil jsem, já jsem spokojený a nic mi nesere. Pro mě je důležité to, že jsem se bavil a to je naprosto v pořádku. A takovýhle lidi hrajou i hry a kvůli tomu je naprosto OK to, že vycházejí hry, které jsou na víkend jsou zábavný a není prostě potřeba okolo toho dělat žádný velký holo. To je naprosto OK. Jo, jenom jako se teď prostě bavíme o tom, že mně přijde, že celý kompletně jako žánr superhero filmů je strašlivě by vytažený prostě kvůli tomu, že to táhne aktuálně celou jednu generaci lidí. A to je v pořádku, že prostě to taky je, ale kurva drát, jako. V porovnání s tím, co vychází, tak to je úplně šílený, jo. Ach, jdeme radši dál, prosím, jo. Ne. V českém změní. Zdeněk Mahdal. No, to se bohužel nestane. A tak Johnny zaprodá svoji duši a uzavře s ďáblem dohodu, která jeho otce zachrání před hroznou smrtí. To byla ta rakovina v koši, že jo? Jo. Šípková růženko. Byl jsem nemocný. U... Už nejsem. Cítím se úplně zdravý. Jenom proto, aby potom pokazil skok a umřel hroznou smrtí. Kdo by to jen čekal, že s váma ďábel zkusí vyjebat, že jo? ty. On de Mikulo, jsi to ty? Ty. Ty. Zase ty? Ty jsi ho zabil. Zbavil jsem ho. Ne. Tak Tak zní dohoda. Zapomeň na rodinu. Zapomeň na lásku. Zapomeň na přátelé. Johnny Johnnyho jediný kamarád je on sám. Máme toho hodně společného. Správně podle toho, co řekl Ďábel, tak by měl Johnny úplně zapomenout na to, že Roxy vůbec když žila. Ale i přesto za ním přijede, Neuzdraví. jenom proto, aby se na ní smutně podíval, neřekl jediný slovo, pak se zbalil a odejel do píči. Co to, kur? Pak se film znovu přesouvá. Tentokrát do dopří... Ale my tady kámo, to hodně dlouho diskutovat na těma filmama, co? Co třeba Scarface? Ale Scarface je třeba podle mě hodně podobný film jako Joker průměrný film s naprosto neuvěřitelným hereckým výkonem. Ale jako neuvěřitelným prostě, jo. A tak, takhle, bych, takhle podle mě vypadá jako hrozně moc podobných filmů, jo. Kdy... <laughs> no, je to těžký. Je to kámo fakt těžký, ty vole, no. Je to těžký, ty vole. Interstellar. Interstellar je úplně přesně to samé jako Dark Knight. Strašně overrated film. Úplně ze všech stran, ty vole. Úplně ze všech. Já si úplně říkal, ty píče, to se tam ani děláte fakt lagraci. jako že to je opravdu ten film, který tady všichni tak famózně milujou. Jako fakt jsem se koukal na to samý, tak jsem to viděl dvakrát. A prostě to pořád nechápu, jako ano, já chápu, jak je to navázaný a tak dále, a to cestování v čase a tak dále. Kámo, to není nic, za, jako není to nic zázračného, snad ne, kurva. Jako wtf prostě. Je to poměrný film, to souhlasím, ale ty vole, prostě lidi z toho zase dělají ty vole je druhý Ježíše, jo. A není to sice film, ale seriál, ale bent of Brothers je 10 z 10. Band of Brothers jsem neviděl a těším se na to. Doufám, že to je na Netflixu konečně, ty vole. kdy už je z Johnnyho profesionální kaskadér a film nám musí z nějakého důvodu ukázat černý... jsi absolutní degenerát, no hele, teda kámo, já nevím jak to je, ale já jsem třeba viděl a četl hodně podobných povídek, jako je a Interstellar a nepřijde mi na to mít zase tak zvláštního teda, jo. Jakože já chápu, o čem to je, já chápu, že to je zajímavý a že to prostě bylo dobrý, ale já nevím, jako byla tady prostě spousta podobných jiných věcí. Jo, má to famózní soundtrack, to já chápu, ale prostě přijde mi, že... Dobře, tak to zkusíme jinak. Jaký je film v okolo, v okolo roku 2000, který třeba potahal, v potahala hudba? Matrix ne, že jo? Matrix třeba, Matrix třeba je famózní film, který potahala i hudba. Je to tady pravda, že Matrix má svoje chyby. Armagedon ty vole. Don't wanna close my eyes. Jak tam ty vole, jak tam ty vole volá, volá z toho rádiového stínu ty svojí dceři miluje tě. A pak se odvlečí a zničí to tam, ty vole. A lidi brečej a ženy ty vole vohnou. Ježíši Kriste. <laughs> Já doufám, že se kámo dožijeme doby, kdy se budeme moci tyhle ty pustit na streamu. A zasmát se tomu normálně. Ty vole, Armagedon. Já si pamatuju, já si, kámo, pamatuju jednu z roku, kdy, jak je Armageddon film, který je o tom, že najmete pět vrtačů a snažíte se z nich udělat pět uh, astronautů, tak přišel nějaký asistent režisera za tím režisérem a zeptal se ho, nebylo by jednodušší vzít pět astronautů a udělat z nich vrtače a on normálně poslal do prdele, ty vole. A to je všechno, co se stalo, jako jo. Říkala, ty krávo, jako doslova takovýhle plot point, jako hnedka na začátku, ta se člověk říká, dobře, ty tak to je, jako bylo fakt konec. A <laughs> sfilmovala to je, ty vole, jako občas hrozná prdel, no. A je to ještě někde, jaký film ještě potahal, uh, jaký film ještě potahala hudba? Mm, osmá míle? chce. chči. No, nevím. Za mě tomu filmu nejvíc dalo to, že to bylo rko a mělo to takovej lehkej depresivní nádech. Famozní depresivní zakončení, které si postava jako Wolverine právem zaslouží. 9.5 lomítko 10 za mě. Hugel Jackman potahal celou značku. Link v Mediašaru. Jako? ještě jedno, cože? Sad ti to ještě jednou, varuju tě, já tě varuju, když šmejde. Chceš to co, cože, ještě jednou? Kámo, moje videa byly dřív o tolik mrtvější DDVT 2 tv 10 lomítko 10 jsou pro mě filmy jako hodný, zlý a ošklivý nebo 12 rozhněvaných mužů. No, na to se taky musím ještě podívat, ty vole. To je doslova jeden jeden, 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 z mála filmů tohoto toho typu, který jsem ještě pořád neviděl, to je. A <hým> uh... Ale co osmá míle je zajímavá a já teda mám možná takový trochu kontroverzní názor, že podle mě osmá míle není jakoby nijak moc dobrý film. Ale já mám osobně pocit, že oni ani nechtěli, aby to tak bylo. Protože oni v tom filmu chtěli doslova ukázat takový ten hnus. Tý americký... Kde ono se to, kde ono se to kurva... Uka... Kde se to odehrává? Mi to vypadlo teď, kde to přesně je, že doslova mi přijde, že on ten film chtěl ukázat ten příběh v Detroitu. Příběh a prostě toho, jak se žije v Detroitu, a co se tam. Jaký byl ten, jaký byl ten vlastně příběh Ema, že jo? Že jeden z mála způsobů, jak se dostat z této skurvený bídy, kdy spousta lidí prostě žije v traileru ty vole někde <coughs> někde ty vole mimo město, tak je prostě ty vole uh, udělat single a s ním, že jo? A mně osobně třeba přijde, že ten film neměl být jakoby nějak over the top a že se jim to povedlo prostě v tomhle. Já třeba jsem, osmu, já jsem třeba osmou míli viděl několikrát a přijde mi, že ten film jako je, je dobrý. No. A loser je, kámo, neuvěřitelný teda. To možná, kdybyste se mě zeptali na nejlepší hip-hopový song všech dob, tak by to dost možná mohlo být loser self. Když to dá, je pravda, že třeba California Love od Tupaka je asi, asi ještě lepší, ty vole, a, a tak dál, no. Ono je toho dost, ono je, no, asi nejlepší ne, ale jeden z těch lepších, takhle bych to asi řekl, no. teď jsem chtěl do prdele, teď jsem chtěl říct, Maria, jak se dopíči ten song jmenuje. Jo. Nejlepší hiphopový song všech dob tak je The, The Message od Grandmastera Flashe. Říkám to, doufám správně, ne ty vole. A to podle mě kvůli tomu, co ten song znamenal, ale uh, to už se zase teď dostáváme někam, je to správně, jo. A to se teď dostáváme zase někam úplně jinam, jo. <hým> Jdem dál konečně. No byly vzpomínky na scénu, co se stala ani ne před pěti minutama. Jo, protože jsme takový retardi, že jinak bychom už stihli zapomenout, na jaký film se vlastně díváme. Postavu Johnnyho hraje v přítomnosti Nicolas Cage. A pokud náhodou nevíte, o koho jde, tak je to Oscarový herec, který v minulosti reálně hrál v pár skvělých rolí. Ale pak bohužel začal brát prakticky jakýkoliv nabídky a většina jeho kariéry vypadá spíš nějak takhle.

Kámo, to jsou to jsou scény z těch filmů. To je neuvěřitelný. To je fucking neuvěřitelný. Jakoby teď už chápu, že ho lidi milujou, ty vole. Lord of War je dobrý film. Lord of War bych dokonce řekl, že je nadprůměrný film. Dokonce to do takovýhle hospodu bych šel, jo. Lord of War je úžasný. Tenhle týpek hrál doslova ve filmu, kde v kostýmu medvěda zmlátil ženskou doxichtu. Co pak je, sestro? <tějí> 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 okay. Následně je nám představen hlavní zloduch filmu. Tenhle démon, co vypadá jako emář, který se jmenuje... <tějí> A teď se připravte, protože na tohle fakt nejste připravený. Hlavní zloduch filmu se jmenuje Zloduch. Když se Zloduch doslova jmenuje Zloduch, wow, jeho rodiče měli čekat, že bude svině už když se narodil. Když už mluvím o jeho rodičích, jeho otec je samotný ďábel. Když se Zloduch doslova jmenuje Zloduch, wow, jeho rodiče měli čekat, že bude svině už když se narodil. <kly> jako, já jsem jak to popsat, jo, ale to asi nemá jako smysl, no. Dobrý, jdem dál, ty vole. Neuvěřitelný. Když už mluvím o jeho rodičích, jeho otec je samotný ďábel. Ovšem zloduch se jeho otci vzepřel a spolu s dalšíma třema emarskýma démonama se rozhodli, že ovládnou svět, protože... proč kurva ne ovládnou svět? Porušili jednou nad november, prosím tě, kámo. To je super. Zatímco démoni se teda připravují na vole. ovládnutí světa, Johnny je ve své garáži a chilluje. A teď se znovu, znovu něčeho chytněte, protože Johnny ve svém volném čase odpočívá tak, že se dívá na kung opice a žere bombony ze skonice na chlast. <laughs> nevím, jak dlouho to děláte, ale Johnny Blaze rozhovory neposkytuje, víte? Ani dávné přítelky. jen jednu fotku, prosím. Ahoj, Johnny. Kapu. A další vzpomínka. Tentokrát ale na Roxy. Kdybyste si za... Taky bych rozhovor, if you I mean. Ty tři minuty, co jste ji neviděli, náhodou spletli třeba s tou opicí. tak si Johnny domluví rande s holkou, kterou 15 let neviděl. V 8 hodin. Ja! Asi byste čekali, že když se mu podaří po tolika letech Konečně jít na rande s holkou a k tomu ještě s holkou svých snů, o který celý ty roky sní, tak toho pořádně využije a bude jí chtít udělat tu nejjezdší noc ze všech. Takže co Johnny udělá? Nic, nechá jí tam prostě sedět a ani nepřijde. Proč? Protože se místo toho dívá do zrcadla. Do posraného zrcadla, což mimochodem Johnny dělá zatraceně často. Manly man, Takhle často se do zrcadla nedívám ani já a to jsem zatraceně hezký. Pořádku. Ok. Proč má tolik lidí rádo Nikola KJ. No, já si ale myslím, že tohle to už je potom jako otázkou, a otázkou vkusu a otázkou toho, kdo komu sedí. Někdo tady třeba se ptal na to, jaký mám názor na Martina. Já třeba osobně Martina úplně miluju. Podle mě ten film je naprosto dokonalý, ale samozřejmě chápu, že já ten film nadohodnocuji jako svině. Jože, to, jsou třeba, to je třeba žánr, který se mi třeba strašně líbí, jako by celkově, Jestli jste někdo viděli Oxygen na Netflixu, tak to jsou třeba úžasné filmy, jako který mě strašně baví. Jsou takový hodně zvláštní, takový hodně vtahující a někdo takový ten klasický film, na který se člověk jako jen tak podíval ale zase jako chápu, že to ne každý ho bude asi úplně bavit, no. F, co? Proč vytáhla tu kouli? Co dělá s tou koulí? Proč ji mám vůbec v kabelce a proč ji bere sebou na rande? Co je to život? Proč žiju? No Johnnyho mezi tím v garáži navštíví ďábel, aby mu řekl o zloduchovi. Ty. A protože potřebuje někoho, aby ho ulovil, Ty vole. tak Johnnyho konečně změní na Ghost Rider po 40 minutách filmu. A tak se Johnny jako Ghost Rider vydává na lov zloducha a jeho gangu a mezi tím taky chytá obyčejný zločince, protože se mu chce, co já vím. Jeho duše je upsaná ďáblu, takže by měl jako slušná holka dělat to, co po něm chce ďábel. A ďábel po něm chce, aby šel po zloduchovi, což on sice udělá, ale taky zastaví třeba tohle z to přepadení, co s tím nemá vůbec nic společného. Ale jako já taky furt žiju a nemám k tomu žádný důvod. <tějí> Ty! Mně se strašně líbí, jak tyhle ty mladí youtubeři se střetávají s tou existenční krizí, ty vole, ty puberty v těch videích prostě. Oh, chci umřít, ty vole, a oh, všechno stojí za hovno, ty vole. Ježíš Maria, ty vole, emofáze, černá fáze, ty vole. To je fakt taková, to je taková prdel na to koukat normálně, až jako by něco k tomu říct ty vole. Čau, Karauče, čau, Bráško, čau, Bráško. Já chci taky umřít a dáme, prosím tě, vyser se na to potřebují emoty. Kurva. Tvá duše je posprněna krví nevinný. Proží jejich pomest. Tato schopnost by mohla být reálně docela zajímavá. Kdyby se teda v té blice ohně a sraček dalo aspoň něco vidět, jak to, že se tady ghosta nikdo nevšimne, když jede na posraný hořící motorce uprostřed New Yorku? Já bydlím v té největší prdeli světa a i když se tady vracím nad ránem domů, tak potkám minimálně tři bezďáky, co se mě ptá, jestli nemám trávu. Všechno jde relativně dobře. Podaří se mu chytnout dva démony, dát se no. z Roxy a nechat se zavřít do vězení. počkat, cože? Jenže pak zloduch zjistí jeho jedinou slabinu. Rox. Tu nese s tím, že mu musí Pokopit, Ghost Rider ne. vydat svitek, se kterým zvládne ovládnout svět, jinak ji zabije. A tak Ghost jede za s tím dědou, se kterým si za celý film promluvil tak dvakrát, aby mu dal ten svitek. Budete mi muset věřit. Proč bych měl? Může mít moji duši. Ale ne mého ducha. The f co to znamená? <laughs> Kdo má odvahu prodat svou duši za lásku, má sílu změnit svět. Když je to zas dubbing, ty vole. O čem to kurva mluví, ty vole? No, nějakým záhadným způsobem to funguje. Děda mu dá svitek a v poslední chvíli řekne Hej, já jsem taky vlastně Ghost Rider. A můj kuň taky. A tak se společně řítí k finálnímu epickému souboji. Počkej, počkat, cože? Proč se otáčíš? What the f proč se změnil? Tady moje cesta končí. Zbývala mi jen jedna proměna, šetřil jsem si ji. Co? Co? On se změnil na Ghost Ridera. Jenom proto, aby ho doprovodil, ale ne proto, aby mu pomohl v boji. To je všechno? On si šetřil 150 let, svoji poslední proměnu jenom proto, aby se pak jenom tak projel a nic víc neudělal. Bůh ví, že jsem udělal hodně chyb. Ta největší z nich byla takhle promrdat svoji proměnu, ty debile. Tak už jenom proběhne finální souboj, kde Ghost hodí pár kou... Ano, RDR 3, ty vole, in the works, no. Konstantin je taky takový dobrý superhero movie. Ty vole, Konstantina jsem viděl asi před měsícem. A teda musím se přiznat, že teda dokonce bych možná řekl, že Konstantin je jako špatný film, teda. Ale... Já člověče přemýšlím, jak bych to porovnal, ty vole. Řekněte mi nějaký podobný film okolo Konstantina. Já jsem ještě, s čím bych to porovnal, protože mi nenapadá žádný podobný film, který je z, z toho žánru, ty jo. Není to seriál? Ne, ne, ne. Uh, Bavil se o tom, o tom, o tom, o tom, tom odděleném filmu přímo, ve kterém hrál Keanu Reeves. Blade třeba. No to kámo, Blade. Ty píčo. Jako, Blade je tryhard z deseti prostě. To je kurva film. Ježíš Ježišmarja to je správný superhrdinský film a ne ty vaše skurvený Marvely, ty vole a X-meni, vole. Prostě přijde Blade, všechno rozseká a umře. Tak jako správný superhrdina, ty vole. Ježíš. Tady uh. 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 je Marvel do píči, ty vole. Středí párkrát brokovnicí. Já říkám, že Marvel je lepší, ty. <laughs> Nakonec mu vysaje duše a to je vše. Pak už jenom vyfakuje ďábla, dá si poslední pusu z Roxy a film je u konce. Abych byl upřímný, tak ten, ten film nebyl zas tak okay. strašný, byl jenom extrémně průměrný. Nebylo v něm nic, co by se dalo vyzdvihnout. Všechny jeho aspekty, kromě chvíloma fakt chaotického střihu, byly až nudně nevýrazný. A přestože většina Marvelovek je v dnešní době už podle zaběhnutý šablony, tak bych dal přednost jakýkoliv z nich, čistě kvůli jejich úrovni jednoduchý zábavy. Ještě bych tu na závěr chtěl pogratulovat všem vítězům Oscarů. Minulý rok vyšlo hned spoustu excelentních filmů, jako byl třeba Parazit. Tohle to je 10 z 10 film třeba, no. Ty vole, Parazit byl tak dobrý, tak dobrý, ty vole, že to až jako... Než... Přijde mi, že tohle to jsou třeba takový ty filmy, které by ani jako by ne nemohly vycházet, to fakt jako nechápu, ty jo. Fakt to, kámo, nechápu, ty vole. Fakt to nechápu nebo Lighthouse. A jestli jich bude tolik no, evo, Lighthouse to samý. Lighthouse je taky třeba úplně neuvěřitelný. To, tak budu mít fakt málo času dělat videa. Pěkný video, které je, ty vole. Sice o rok později, c a půl, ale dobré. Yes. Můžeme jít ještě ty vole řešit něco jiného, než jsou filmy? <laughs> Proč se zase hádáme, čete? Proč se zase hádáme do prdele? To je pořád s váma.